Takže vážení spoluobčané, vážené soudružky a soudruzi, dnešní setkání je velmi příjemné a sympatické, protože je to setkání, jak se tady už říkalo, dvou těch národů, to znamená českého a slovenského. Sešli jsme se tady v klidu a míru. Zítra to bude 20 let od smutného výročí, kdy se pan Mečar a pan Klaus sešli v Brně, aby definitivně spečetili rozchod dvou národů, které spolu putovali od roku 1918. Nedalo se nic dělat, anebo respektive dalo, ale bohužel k tomu byla svolná jenom komunistická strana Čech a Moravy a komunistická strana Slovenska. Ostatní neměli zájem řešit tuto situaci. Bohužel, komunistická strana neuznala za legální rozdělení Československa, občané neměli možnost se k tomu vyjádřit a bylo to bez naší vůle a bez našeho souhlasu. Proto i tak dál pokračujeme s tím, jak jsem hovořil, že jsme si nejbližšími národy, myslím si, že na to můžeme být hrdí. Jsme jednou z mála federativních států nebo republik, která se rozešla v nevojenském konfliktu. Můžeme se zpříma navzájem podívat do očí, navštěvujeme se, podporujeme se. Můžu z vlastní praxe říct, jak je to nepříjemné, když moje dcera si přivedla domů bosenského Srba s tím, že o něj stojí a že by s ním chtěla žít. Jaké je potom zděšení, když maminka ženicha řekne, Češku mi domů nepřivedeš, bombardovali Jugoslávii. Když jsou vztahy, že se nemůže potkat Srb s muslimem, že se nemůže potkat s Chorvatem a s dalšími národnostmi, které po dlouhá léta žili v jedné zemi a v jednom státě. Takže si myslím, že to, jak jsme se rozešli, je vzor nejenom pro Evropu a pro svět, když dneska je všude tolik konfliktů. A nyní k volbám. Stojí před vámi delegáti, chodí mezi vámi a jsou tu stánky. Jste jedním ze dvou krajů, kde byla vláda levicová, krajská, společná se sociálními demokraty. Je třeba burcovat své sousedy, své známé a přátelé, aby alespoň takto skončily i volby v letošním roce. Věřte tomu, když přijedete do jiných krajů a uvidíte zadluženost těch krajů, že už dneska nedosáhnou na žádné rozumné investice, že všechny peníze jsou pryč a pokud někdo bude chtít nakupovat dopravní prostředky, aby k vám do obcí přijeli autobusy, aby po povodních někdo mohl opravit mosty, aby udržel někdo v kraji nemocnici, aby se nemuseli rušit střední školy a nebyly potom už jenom soukromé, které mimo jiné jsou na daleko jiné, daleko horší úrovni než ty krajské nebo státní, tak je potřeba, abyste dali hlas kandidátům za komunistickou stranu. Myslím si, že hlas pro komunisty je i hlas pro vás, protože oni vás nesklamou, podrží a bude se vám dařit podstatně lépe. Tady už bylo hovořeno o církevních restitucích. Ono totiž je připravena další věc, další rána, kdy už si myslíme, že nemůže nic přijít a ono to přijde. Jsou to změny územních plánů, kde je takový časový rozvrh, kdy dojde k časovým prodlevám a bude si moct dělat investor na pozemcích, co bude chtít, tak jak tomu už prošlo v hlavním městě Praze. Bude dvouleté období, kdy v územním plánu bude moct někdo mezi rodinnými domky postavit továrnu, kdy vám tam postaví dálnici a nebudou se ptát. Tak všechno je potřeba sledovat, všude je potřeba mít své odborníky, kandidáty, kteří se stanou potom zastupiteli. Podle posledních prognóz, které jsou, chtěl bych částečně i varovat, tak v Moravskoslezském kraji je pro komunisty 23,6% občanů, že by přišli volit krajské zastupitele. Je to otázka, zda je to pravdou, anebo je to výzva pro pravicové voliče, kteří si řeknou, a pozor, ten kraj zrudne, tam se dají dohromady se sociálními demokraty, tak my ještě teda tý ODSce a TOP 09 tu poslední šanci dáme, aby jsme ty šance vyrovnali a uvidíme, co se bude dít.
tak jenom prosím vás, dbejte na to, dbejte, aby jsme zopakovali vítězství v Moravskoslezském kraji a aby vám vládla komunistická strana v levicové koalici. Děkuji za pozornost a mějte se moc hezky.